čau, takže vítejte po týdnu zpátky na Potítku. Za domácí úkol jste si měli přečíst Kateřinu Horovicovou, takže té se budeme věnovat dneska. Kromě Kateřiny se budeme věnovat taky Arnoštu Lustigovi a obecně tématu holokaustu. Nebudeme dávat na YouTube žádný blog, ale upozorňuji, že tohle video bych doporučoval od 15 let výš, protože budeme probírat některé dost drastické a explicitní násilí. Takže literatura holokaustu. Všimněte si, pokud dojde v dějinách lidstva k nějaké významné velké tragédii, obvykle umělci počkají, než to začnou zpracovávat umělecky, a nejprve jsou tyhle tragédie zpracovávané faktograficky. Z mého života by byl třeba příklad 11. září, teroristický útok. Sám si to pamatuju ještě jako dítě a zkrátka o tom se točily dlouhou dobu pouze dokumenty, případně konspirační teorie. A až teprve před několika lety, asi 10 let po té události, to dílo začali zpracovávat i filmaři. Vznikl film, bylo to zpracované v jedné epizodě Newsroomu a tak podobně. A stejný je i případ holokaustu. Hnedka po skončení války se holokaustu věnovala de facto pouze literatura faktu. Vycházely vzpomínky přeživších z Osvětimi a z dalších koncentračních táborů. Ale umělecky se tato látka začala zpracovávat až zhruba na konci 50. let. Byly výjimky samozřejmě, ale výjimky jsou vždycky. V Čechách asi nejvýznamnější autor, který umělecky tohle téma zpracoval, byl Arnošt Lustig. A ten měl samozřejmě všechna práva tohle zpracovat. Dobře, on se narodil v roce 1926, byl to Žid, umřel nedávno v roce 2011. A za války si prošel Terezínem, prošel Osvětimí, prošel Buchenwaldem a dokonce unikl za velice dramatických okolností z transportu smrti. Takže tu válku nakonec přežil na rozdíl od zbytku jeho rodiny. No a potom v 68. emigroval. Takže k tomu ději Kateřiny Horovicové. Vezmu to opět velice stručně, jednak protože si to všichni povinně přečtete a jednak protože ještě o tom budu mluvit i dál. Takže jedná se o to, že do Osvětimi přijede skupinka nějakých 20 židovských obchodníků s americkými pasy a nacista, Brenske se jmenuje, on s nima začne hrát takovou velice špinavou hru. On se jim snaží namluvit, že je chtějí vyměnit za nějaké německé zajatce, nějaké důstojníky a poslat je zpátky do Ameriky. A on samozřejmě od začátku nemá v úmyslu je pustit ty židy, ale jediný jeho cíl je vytáhnout z nich co nejvíc peněz. No, protože oni mají banky ve Švýcarsku a Švýcarsko nebylo spojené s Hitlera, bylo neutrální i za války, takže ten Brenske potřeboval mít podepsané všechny papíry. Úplně na začátku té knížky jeden z těch pánů, židů, jmenuje se Cohen, tak on vlastně ještě na nástupišti zaslechne jednu dívku židovskou křičet, že nechce zemřít a vyprosí si u toho Brenského, aby je jako připojil k té skupině. A ten Brenske s tím Cohenem, mimochodem ta kniha se jmenuje Modlitba pro Kateřinu Horovicovou, ale hlavní postava je pravděpodobně ten nacista Brenske, ten mluví nejvíc. A Brenske Cohen, oni spolu neustále jako vyjednávají a ten Brenske neustále jakoby si klade další podmínky, co všechno se musí zaplatit. Oblečení, doprava, potom chce další peníze za to, že teda přiberou tu Kateřinu a neustále se to kumuluje. Ten Brenske je vynikající řečník, ďábelský, mluví klidně a nenásilně a vlastně přátelsky neustále s těmi židy jedná, takže se mu pořád daří držet je jako v naději, že vážně se s té Osvětimi dostanou a že je vymění za ty německé zajatce. No ale postupně, když už z nich teda dostane úplně všechny peníze, které měli, jako třeba výměnou za to, že propustí jejich příbuzné a tak dál, tak už mu ty židové k ničemu nejsou. Takže Brenske i spolu s tou Kateřinou nažene do jedné z těch plynových komor. A oni to nevědí, že to je plynová komora, oni věří, že to je umývárna, že je chtějí jenom vykoupat. A v tu chvíli, když jim jeden z těch dalších SSáků se jmenuje Vogeltanz, tak když jim říká, že by se svlékli, tak Kateřina Horovicová v tu chvíli pochopí, o co se ve skutečnosti jedná. A když se svléká, tak praští pod prsenku do nosu toho jednoho SSáka, sebere mu zbraň, zastřelí ho, druhého postřelí, ale víc už nestihnou. Vletí tam Sonderkommando, to vám hnedka povím, co je, zažene je zpátky do těch plynových komor a nacisti je všichni postřílejí. Jo, takže takhle jednoduše se dá shrnout ten děj. Nicméně, dneska to pojímáme trošku netradičně a omlouvám se, že to bude trošku delší díl, protože já bych se chtěl podívat na to, co se stalo ve skutečnosti. Protože tenhle příběh se vážně odehrál, máme to doložené z několika na sobě nezávislých zdrojů. A samozřejmě ty zdroje se v něčem od sebe liší, ale my se můžeme pokusit poskládat to, jak se ten příběh skutečně stal. A já se omlouvám, že teďka budu spíš číst, než mluvit z patra, ale já jsem na tohle téma asi před 2 lety přednášel na univerzitě a bylo mi líto nevyužít ty mé poznámky. Takže doufám, že to nebude moc nudné, když to budu předčítat. No, takže, jak říkám, existují různé varianty příběhu, ale liší se od sebe. Takže polská autorka Kristina Živulská, ta v knize Přežila Osvětim píše. Večer jsme se na bloku dozvěděli od chlapců z obsluhy koupelny, že to byl židovský transport z různých států, který šel na přímý rozkaz z Berlína celý, bez jakékoliv selekce do plynu. V předsíni plynové komory, kde jim poručili svléknout se do naha, pochopili tito lidé svou situaci a vrhli se na SSáky. Jedna žena,
Byla prý to polská židovka, vytrhla Schillingerovi jeho pistole a zastřelila ho. Jiného SSáka postřelila. Ve vedení tábora zavládl velký rozruch a rozčílení. Takže tady to je první verze toho příběhu. Všimněte si, že tady je Kateřina, polská židovka. Taky tam padlo jméno Schillinger. To bylo skutečné jméno té postavy, kterou Lustig přejmenoval na Vogeltanze. To byl ten takový neurvalý SSák. No a Eugen Kogon píše v knize SS stát, taky z roku 1945. Ten píše trošku odlišnou verzi, ale on na rozdíl od Živulské v Osvětimi sám nebyl a slyšel to jenom vyprávět od jednoho členu toho Sonderkommanda. Mimochodem slíbil jsem vysvětlit, co bylo Sonderkommando. To byla vybraná skupina vězňů za trest, vybraná skupina, kteří měli za úkol vždycky vyklízet plynové komory po jejich použití. Varoval jsem vás, že to bude drastické, jednak uklízeli mrtvoly těch splynovaných židů, jednak jim třeba museli vytrhávat zlaté zuby a podobné věci. A tady ten autor, Eugen Kogon, ten říká, teda podle toho vyprávění člena Sonderkommanda. Jednu italskou tanečnici nechal Rapportführer Schillinger tančit nahou před krematoriem. V příhodném momentu se k němu přiblížila, vytrhla mu pistoli a zastřelila ho. Ve zmatku, který následoval, zastřelili i ženu, takže aspoň unikla smrti v plynové komoře. Takže tady jednak vidíte rozdíl v tom, že tady už to byla italská tanečnice, že se nám z polské židovky stává trošku exotičtější postava. A taky, že v téhle verzi Kateřinu zastřelili, i když ve skutečnosti, jak zjistíme dál, tak ona taky skončila v plynové komoře. A tahle příhoda je zmiňovaná ještě v dalších třech pamětech osvětimských vězňů, které vyšly hnedka po válce. A někdy je Kateřina belgická židovka, jindy francouzská herečka. No, všimněte si, jak se to stupňuje, ta exotičnost. Pro nás ale bude zásadní kniha vzpomínek Otte Krause a Ericha Schöna. Do češtiny to bylo přeloženo pod názvem My mrtví žalujeme. A z téhle verze totiž vycházel Lustig, evidentně. Takže cituju. Krátce po obsazení Itálie Německem v létě 1943 přivezli do Birkenau transport 2000 internovaných židů amerických státních příslušníků. Bylo jim řečeno, že budou přestěhováni do Švýcarska a tam vyměněni za německé vězně. Zatím však byli posláni do plynových komor. Tehdy měl dozorčí službu v krematoriu, v kterém byly plynovány ženy. Pověstný zběsilý Rapportführer Schillinger. Když rozkázal jedné herečce, aby svlékla také podprsenku, herečka prudce strhla šát, hodila jej Schillingerovi do tváře, vytrhla mu pistoli a střelila ho do břicha. Přitom zranila taky SS-mana Emericha. Nastal zmatek. Někteří SS-mani odhodili zbraně a utekli, vězňové Sonderkommanda uposlechli rozkazů a výzev SS důstojníků. Chopili se odhozených zbraní a zahnali oběti zpátky do plynové komory. Za tento čin byli odměněni zlepšeným přídělem potravin. Takže tady je zásadní změna. Totiž, že členové Sonderkommanda ty židy nahnali zpátky do těch komor. Takže vlastně židi své bratry zničili. A to jim nelze vyčítat, protože jinak by skončili stejně jako oni. Takhle měli šanci ještě aspoň chvíli přežít. A tady na rozdíl od těch minulých verzí tohle příběhu, které jsem četl, tady se stalo to samé, co v Lustigově díle. Protože i u Lustiga, že tam ta postava Krejčího taky vlastně na konci, přestože celou dobu se chová k té Kateřině hezky, tak on je na konci ten, kdo vlastně pomáhá SSákům zahnat ty židy zpátky do té plynové komory. A všimněte si, tady jeden zásadní detail, že přestože Lustig vycházel evidentně z téhle verze příběhu, tak on na rozdíl od tady toho vyprávění Krause a Schöna v jeho verzi příběhu Kateřinu zastřelili, ona neskončila v plynové komoře. Můžeme jenom hádat, proč to tak Lustig udělal, ale přece jenom ta smrt kulkou je nějak důstojnější než plynová komora a myslím, že Lustig tím chtěl aspoň nějak symbolicky odměnit Kateřinu za to, že ona jako jediná se dokázala vzepřít. Mimochodem, tady jsem ještě zapomněl zmínit jednu důležitou věc, když jsem mluvil o samotném ději, totiž že Kateřina není jediná, kdo se vzbouří. Ještě je to tam ten pan Rapaport Lieben, zvláštní jméno, že? Opět počítám s tím, že jste to četli, napadne vás, proč zrovna on, ten Rapaport, jako jediný z těch židů dokázal prohlédnout to, že ve skutečnosti jdou na smrt. Dobře, pokud ne, všimněte si, že tam je zmíněné, že on byl vlastně majitel jatek, do kterých chodíval občas na inspekce. Takže pravděpodobně opět není to řečeno explicitně nahlas v té knižce, ale myslím, že to z toho můžeme vyčíst. Že on věděl, jak to chodí v jatkách a proto pochopil, jak oni mají skončit. A teďka ještě bude důležité trošku přiblížit tu funkci těch Sonderkommand. V první řadě vám můžu velice doporučit film Saulův syn. Je to maďarský film, před 2 lety dostal Oscara za nejlepší neanglicky mluvený film a je to jeden asi z nejlepších filmů podle mě, nejsem odborník, ale jeden z nejlepších filmů, který popisuje Osvětim. Právě tam hlavní hrdina Saul je člen Sonderkommanda a můj oblíbený filmový kritik František Fuka jeho roli shrnul podle mě výborně, totiž, že on se zblázní pro to, aby mohl přežít. Takže to je jenom doporučení filmu. Ale k tomu Sonderkommandu. Jehož člen byl teda právě ten Krejčí,
se kterým se potkáme v Kateřině Horovicové. No, takže jenom abyste si udělali představu o tom, jaká to byla zrůdnost. Už jsem říkal, co byl jejich úkol. Mimochodem, ta práce byla dočasná, ty členové Sonderkommanda byli vždycky po nějakém půl roce vyměněni, takže první úkol nového Sonderkommanda byl uklidit mrtvoly starého Sonderkommanda. Navíc oni nemohli odmítnout za žádných okolností. Nemohli odmítnout třeba ani poslat do plynu členy vlastní rodiny, protože trestem za jakoukoliv neposlušnost bylo upálení zaživa. Takže tímhle procesem se z těch členů Sonderkommanda nacistům podařilo udělat jako naprosto bezduché mrtvoly, které neměly už žádný vlastní mozek a nemohli přemýšlet, nebo naprosto je zničili. Takže tímhle se dá jako ospravedlnit ta role Krejčího v Kateřině Horovicové. Jediným možným řešením, kromě šílenství, by pro ně byla sebevražda, ale i pro sebevraždu potřebujete nějakou vůli, což samozřejmě oni nemohli mít. Jedna dobrá zpráva je, že na konci války, když už se blížili Rusové do Osvětimi, tak členové Sonderkommanda se vzbouřili a pokusili se o vzpouru, nepřežili, ale podařilo se jim hodit zaživa do pece velitele plynových komor, což myslím je aspoň nějaké zadosti učinění. Další autor, který se tomuhle příběhu věnoval, myslím skutečnému příběhu Kateřiny Horovicové, byl Tadeuš Borovský. Ten stejně jako Lustig přežil koncentrák a později se stal slavným spisovatelem, nakrátko. A ten popsal scénu tak, jak mu vyprávěl právě jeden z členů Sonderkommanda, mimochodem jediný přeživší, pokud vím. Mimochodem taky všimněte si té cynečnosti, za kterou to ten člen Sonderkommanda líčil. Takže cituju. A tu se nahá žena pojednou schýbla, nabrala do ruky písek a hodila mu jej do očí. Když Schillinger bolestí vykřikl a upustil revolver, žena se zmocnila zbraně a střelila Schillingera několikrát do břicha. Na prostranství vznikla panika. Žena vypálila ještě jednu ránu na šéfa a poranil ho v obličeji. A tu se šéf i SSáci dali na útěk a nechali nás samotné. Ale bohu díky jsme to zvládli, zahnali jsme transport klacky do komory, zašroubovali dveře a zavolali SSáky, aby tam hodili cyklon. Nějaké zkušenosti už jsme přeci jenom měli. Takhle líčil tu scénu právě člen Sonderkommanda, jak vidíte, v tom člověku už asi nezbylo moc lidskosti. A taky si všimněte, že on přiznává, že oni to Sonderkommandu mělo v téhle situaci zásadní roli. Připomenu, že autor Tadeuš Borovský spáchal sebevraždu v roce 1951. Jako naprostá většina těchto autorů. No, ono je obecně těžké vyhnout se v knihách o Osvětimi nějakým emotivním soudům a taky často marné snaze po nalezení nějakého hrdinství. Takže patrně nejvíc oproštěné od emocí je právě to vyprávění Borovského, což je paradoxní, protože on sám ty emoce nakonec neunesl a spáchal sebevraždu. No a v řadě zpráv se vypráví o Židech, kteří společně zpívali nějaké písně, to je zmíněno i v Lustigovi. Někdy je to Marsejeza, někdy Internacionála. V českých verzích samozřejmě Kdy domov můj, ale s tímhle stvárněním nějakého důstojného umírání z písní na rtech opět Borovský polemizuje, když říká, cituju, Flégři je pak nahé naházeli do auta, až se na nákladních autech navršily mohutné hromady lidí, kteří za pláče a zlořečení, osvětlení reflektory, odjížděli z lágru a zoufale se jeden druhého drželi za ruce, aby nespadli na zem. Nevím, proč se potom v lágru říkalo, že Židé odjíždějící do plynu zpívali jakousi hrozivou hebrejskou píseň, které nikdo nerozuměl. Takže žádná solidarita, žádné hrdinství nebo prostě jenom boj o přežití. Ještě jeden citát z Borovského, už poslední. Z ženského tábora přijela auta plná nahých žen. Ženy natahovaly ruce a křičely. Zachraňte nás, vezou nás do plynu, zachraňte nás. A projeli kolem nás za hlubokého mlčení 10 000 mužů. Ani jediný člověk se nepohnul, ani jediná ruka se nezdvihla. Protože živí jsou vždycky právu proti mrtvým. Já tady to všechno cituju proto, abyste viděli, že zkrátka, pokud mluvíme o Osvětimi nebo o holokaustu, tak tam neexistuje žádné hrdinství, které byste mohli literárně stvárnit. A pokud se někdo nějak vzepře, nemůže to skončit jinak než smrtí, což je i případ Kateřiny Horovicové. Borovský obecně je specifický v tom, že nezobrazuje Osvětim jako místo rozdělené na dobro a zlo, tedy Židy a nacisty, ale jako nějaký živý organismus. No, v něm už má každý své místo. Problém s holokaustem je ten, že se jednalo o nějaký zločin, který byl dotažený do tak absurdního stavu, že kdyby k němu nedošlo, tak by pravděpodobně bylo pro lidi jako nepředstavitelné, že by k něčemu takovému mohlo dojít. Všimněte si, pokud se třeba viděli seriál Bratrstvo neohrožených, tam je taky pěkná ta scéna, kdy oni poprvé se dostanou do koncentračního tábora a prostě nechápou vůbec, o co tam jde. Jo? Nechtějí věřit tomu, že ty lidi nejsou zločinci. Případně třeba Chaplinův Diktátor, natočený tuším v roce 1944 už, tak tam taky se ten hrdina dostane do koncentračního tábora. Ale ten koncentrační tábor je prostě jenom jako nějaký zajatecký tábor, jo? Kde samozřejmě to není příjemné, ale rozhodně to nejsou taková jatka, jaká to byla ve skutečnosti. A stejně tak vezměte si zlo ve všech podobách, o kterých jsme mluvili doteď. Na potítku jsme sice neprobírali Richarda III. Shakespearea, doporučuju, ale Shakespeare se pokusil Richarda vytvořit tak, aby to byla nejhorší, nejzlejší postava, kterou si dokážeme představit.
A pořád ještě Richard je vlastně ve srovnání s holokaustem jako legrace. Když jsem teďka řekl tohle všechno o tom, jak to ve skutečnosti v Osvětimi bylo s hrdinstvím a tak dál, chtěl bych vám teďka přečíst další verzi příběhu Kateřiny Horovicové. Tentokrát tak, jak ji napsal Abraham Harsholm. Je to delší, ale dávejte teďka pozor, stojí to za to a pamatujte si, co jsem teďka říkal o hrdinství a o tom, jak se přežívalo v Osvětimi. Cituju. Náhle zazněl hlas, jasný a troufalý. Židé, bratři a sestry, nesvlékejte se. Jestliže máme zemřít, tak zemřeme jako lidské bytosti. Byl to hlas tanečnice Reginy Cukerové. Schillinger zrudnul hněvem, přistoupil k Regině, která byla zjevně vůdcem spoury. Regina se vzpřímila a hrdě se mu dívala do tváře. S úmyslem strhnutý šaty vstál ruku k výstřihu jejího oděvu. A v tom Regina vytrhla jeho pistoli, vystřelila na něj a jeho zástupce a pak hned obrátila zbraň proti sobě. Schillinger zemřel okamžitě a jeho zástupce byl těžce raněn. Regina zemřela v nacistickou zbraní v ruce a její duše se odebrala k pánu. Někteří vězňové mi vyprávěli, že poté, co byl transport zlikvidován v plynové komoře, muži ze Sonderkommanda našli tělo Reginy Cukerové, provedli rituální očistu, kterou vyžadují židovské zákony, a zabalili je do bílého prostěradla. Jeden z nich tlumeným hlasem odříkal kadiš. Reginina fotografie nalezená v jejím kufříku se pak v táboře předávala z ruky do ruky jako svátost. Všimněte si, Abraham Harsholm se pokusil z Kateřiny v téhle verzi Reginy udělat nějakou hrdinku a celé tohle vyznívá naprosto idiotsky, pateticky a směšně. Pokud zkrátka se pokusíte psát o Osvětimi takovýmhle způsobem, tak tím vlastně jenom zahanbujete památku všech těch obětí. No a na závěr jsem si nechal výpověď jediného očitého svědka téhle události. A sice jediného přeživšího člena osvětimského Sonderkommanda, Filipa Millera. Ta kniha se jmenuje Sonderbehandlung a ještě nebyla přeložena do češtiny. Mně nezbyl čas na to, abych to překládal slovo od slova, takže to jenom budu parafrázovat. Takže jedná se o skupinu bohatých Židů, žen i mužů, kterým nacisté slíbí odvoz do Švýcarska výměnou za peníze s podmínkou, že je nejdřív musí dezinfikovat. Jedna žena předstírá, že jim věří a nabídne Schillingerovi, že pro ně udělá striptýz výměnou za zvláštní zacházení. Když se svléká, vyzuje si lodičku a praští s ní Schillingera do nosu. Vytrhne mu zbraň, zastřelí ho, postřelí jeho asistenta a vmísí se mezi ostatní vězně. Nacisti si uvědomí, že jim hrozí nebezpečí. Takže vyklidí umývárnu, ke dveřím postaví kulomety, otevřou a všechny Židy postřílí. Takže je jasné, že tohle svědectví je nejblíže pravdě. Už protože to je jediné svědectví očitého svědka té události, člověka, který tam fakt byl. Kromě toho všimněte si ve verzi od Lustiga, Kateřina, toho SSáka Schillingera, praští do nosu pod prsenkou. Ve skutečném světě asi by nestačilo na to, aby 18-letá holka praštila pod prsenkou 2-metrového SSáka a vzala mu zbraň. Tady to dává větší smysl. Pokud dostanete do nosu lodičkou, tak je jasné, že se vám zatmí před očima. A taky si všimněte, že tady chybí jeden zásadní detail oproti všem ostatním líčením. Totiž, že Filip Miller opomene zmínit roli Sonderkommanda. On řekne, že zkrátka nacisti vyklidili tu místnost a začali střílet. I to zajímavé je, že když rekonstruujeme historii, tak občas se dozvíme pravdu i z toho, co tam není. A tady je jasné, že zkrátka proč Miller nezmínil jako jediný roli Sonderkommanda. Protože se styděl za to, že on sám tohle udělal. Což nám jenom dokazuje to, jak se to ve skutečnosti stalo. Takže pomocí těchto všech různých verzí my si můžeme velice přesně složit celou tu událost, jak k tomu došlo tenkrát. Mimochodem, když ještě zůstaneme u Millera, zmíním další, nechci říct historku, příběh. Protože když měla jít do plynu jeho vlastní rodina, tak on se pokusil spáchat sebevraždu tím, že se vmísil mezi ty Židy, ale nacisti se ho našli a vytáhli ze slovy, že oni rozhodnou o tom, kdy on zemře. Ještě jedna věc, která je důležitá, a opět, tohle je víceméně záhada, ale všimněte si, už od doby Bible existuje řada různých proroctví nebo nějakých mystických předpovědí o osudu Židů, o tom, že to je pronásledovaný a nenáviděný národ, a tahle proroctví se prostě naplňují. To není náhoda. Od jakživa byli Židi pronásledovaní, po válce odešli do Izraele, kde opět až vlastně doteď bojují o přežití. A ve Starém zákoně se taky objevil příběh, který zmiňuje i Lustig. A sice příběh o Juditě a Holifernovi. Dost často možná znáte ten obraz Judita a Holifernes. Na tom obraze je dívka, která má v ruce hlavu generála useknutou. A Lustig tam píše, cituju: Pan Brenské při veškerém svém vzdělání a zkušenostech neměl ani potuchy o tom, že by jeho setkání s Kateřinou Horovicovou mohlo jeho nadřízeným vzdáleně připomenout jistou ženu, která odřízla hlavu jednomu vojevůdci. Ovšem s tím, že ho předtím opila.
Všimněte si, příběh Judity je ten, že ona zkrátka kdysi při obléhání Sionu nabídla nepřátelskému generálovi, že mu zatancuje, opila ho vínem a uřízla mu hlavu. A Kateřina Horovicová, nejenom ta literární, ale i ta skutečná, zopakovala ten starozákonní příběh. Ona se chtěla před tím SSákem svléknout, v jedné verzi mu i nabídla, že se pro něj svlékne, řekněme, umělecky a využila to k tomu, aby ho zabila. Tohle už jsou věci, které přesahují nějakou literaturu, která se dá vysvětlit. Už to dotáhnu ke konci. Ještě jedna věc musí zaznít. Jeden z nejslavnějších filozofů 20. století, Theodor Adorno, kdysi napsal, že psát z poezii po osvětě je barbarské. Tohle rčení vyvolalo samozřejmě hodně diskuzí. Adorno to nakonec přehodnotil a víceméně vyhrotil. A tady tu svoji výpověď změnil tak, že po osvětě již není možné žít. No a praxe z života většiny přeživších mu dala za pravdu. No, Levy, Selán, Borovsky, ti všichni spáchali sebevraždu. No a jak se s tou zkušeností s osvětěmi vypořádal Lustig? Paradoxně asi literaturou. Ještě upozorním na jednu novelu Lustigovu, která se jmenuje Dita Saxová. Tam on vypráví příběh dívky, která přežila holokaust, židovské dívky. A tady ta proza Lustigova se zachovala v několika různých verzích, on je postupně měnil. A ta dívka nejprve přežila, ale v té úplně poslední Lustigově verzi, v té verzi poslední ruky autorovi, tam to končí tak, že ta Dita spáchá sebevraždu. Takže tolik teda k Kateřině Horovicové a k tematizaci holokaustu. A příště už se zase podíváme na nějaká veselější témata.